že všichni oni byli dobře připravení, v podstatě žádný zásadní problém, komise nesvědala, přichází koní. Co se týká přesádění koní na ruce, tak nutno konstatovat, že některé známky byly vyšší a při přesádění koní pod sedlem museli být upraveny. Přesádění pod sedlem bylo v některých případech trošku násilné sehrání a to odpovídalo pak kvalitě pohybu zadních končetin. Velice dobře byly předvedeny koně Vancouver, Letago, Lamour. Po stránce přípravy zapojali i předci Letago a Lamour. Nyní mě dovolte, abych ještě poděkoval pořadatelům za to, jak se tady starali o to, abyste byli měli svoje větší pohodlí, abyste všechno měli při ruce, včetně občerstvení, že splnili veškeré požadavky, které byly jak ze strany komise, tak ze strany vás účastníků. Teď přistoupím k vlastnímu hodnocení jednotlivých koní a prosil bych, aby každý kůň, kterého budu jmenovat, se tam uprostře zastavil, aby diváci viděli, o kterého koně se jedná. Takže či v tomto 80-dennímu testu se na prvním místě umístil Letago Z. Velmi dobře tento žrec byl hodnocen, co se týká mechaniky pohybu, co se týká skokových kol, technika, končení přístupu, jezditelnost, parku. Prostě tento žerec byl ve spoustě disciplín hodnocen velmi vysoko. Tak, děkujem, může jít. Na druhém místě se umístil žerec Lamour Z. Zvláště komise opětovně ocenila mechaniku pohybu, ocenila u něj skokové polohy a první jmenovaný řadec získal 9,02 bodů, tento druhý řadec získal 8,867. Tady jsme to museli i v některých případech na několik desetinných míst. Pokud nevíte, bylo hodnocení prováděno tak, že to bylo na půl bodu, takže jsme i zaokrouhlovali. No, počítač zaokrouhloval hodnocení, ale protože někteří řeci dosáhli stejného bodového hodnocení, přistoupili jsme i k desetinným místu, abychom mohli rozlišit do první, druhý, tři. Takže tento řadec získal 8,9 bodů. Může jít. Na třetím místě se umístil řadec Irritan. Opět vysoké hodnocení mechanice pohybu ve skokových schopnostech získal 8,6 bodů. Ano, že teď je to pěkný, děkujeme, může jít. Na čtvrtém místě se umístili vážící se stejným počtem bodů a je to řebec Kanárko a řebec Lajda. Oba dva 8,5 bodů.
Kamila a četce Dana. A děkuji, můžou jít. Na pátém místě se umístí četci Gardente, 804 bodů, a četvěc Christa Liberty, také 804 bodů. A ještě než předám slovo Jiřímu Jurejovi, který vás seznámí s tím, kteří četci byli vybráni do chovu slovenského titulovníka, chtěl bych vám sdělit, že výsledky budou vyvěšeny tady v areálu, pravděpodobně tam prostoru bude přestředí, aby jste se mohli seznámit s jednotlivými zákony. Takže já vám zdravím, já bych vás rád seznámil, kteří z těchto řeků byli zařazeni do plemene Unii slovenských teplokrevních a mohou teda připoutit v rámci plemene Unii slovenských teplokrevních. Chtěl bych ještě předeslat, že my samozřejmě, protože jsme svatkovatelský, nejsme jenom testační stanice, tak máme zájem na tom, které řece jsme vybrali, dokáže to opravdu kvalitní komise, kolekce letos, tak aby ty řeci se uplatnili v našem kolu. Je tady přítomen i pan ředitel Řepčice Tlumačov, pan Zlobětníkem, kteří jako by můžou dávat nabídku na pronájem řepců do inseminace Česí semenem, do Řepčice Tlumačov, případně teda na navražení těch řepců, takže mohou se i mají tady těchto řepců, kteří teda samozřejmě mají zájem promluvit dál. Pokud teda některých se řepců pokládá, že na ten pronájem zase takový zájem nebude, ale my chceme, nebo se domluváme s majiteli řepců, aby byli řepci dále k dispozici ve formě zmražené a semené. Takže doufáme, že toto všechno proběhne a že i ti vybraní řepci se na všechno uplatní. Tak a teď už tedy co kteří byli vybráni do plemení. Oni byli na rámci zdařené knihy slovenské teplé. Tak jsou to samozřejmě řepci, kteří se umístili na štítce tady toho vyhodnocení stezku. Letágo, dál je to řebec Lamur, řebec Kirikán, dál je řebec Majdál, řebec Kanelko, řebec Kardente vybrán nebyl, vybrán byl dále řebec Christian Liberty, řebec Kajváno, řebec Banány a řebec Brok Kouderier. Nevybrání byli dále řebci Kali, řebec Karmelian, řebec Kedrin a řebec Khan. Takže z celkového počtu celé té kolekce řeků jsme vybrali řeků poměrně hodně, ale myslím si, že ta kvalita těch řeků, které byly letos předvedeny, mluví sama za sebe, takže bude jenom přínosem, pokud z těchto řeků vybraní se tady nějaký ten potomek obohatit naši populace, které si chovají naši práci. Takže ve stručnosti je to všechno. Předvádějící děkuji a předávám znovu. Takže děkujeme za předvedení a prosili bychom, aby předec Petrákov a Mur, aby zůstali venku, nebo nebudeli dostáni, protože budeme provádět pak ještě celkové vyhodnocení. Rád bych i seznámil diváky s tím, že sekce pomyslopových v této sekci bylo zadat velký důraz na
skokový potenciál vodní, byly hodnocený skokové vody, technika určitý, pasture, na celkový projekt na parfumu, zatímco u těch rezervních vodní byl kladen velký důraz na mechaniku pohybu, na přijímání pokuce, takže mě dovolte, abych pokračoval v hodnocení řepců rezurních. Na prvním místě se umístil řepec Klan do Unikov s celkovým počtem 9 bodů. Prosím, je to
Tak a teď bude následovat vyhodnocení, celkové vyhodnocení 80-denního testu. Takže znovu předávám slovo nyní panu doktorovi Volému, který vás Volému bude provázet tady tím celkovým vyhodnocením. Z Belgie a majitele Alexandra Oniščenka, Německo.
9,7 výbornou připraveností, 9,6 jezditelností, celková známka 8,9. Gratulujeme chovateli, gratulujeme majiteli. Tedy čtvrté místo a vítězství s celkovým hodnocením 9 bodů.
Uniko. Hanoverský řevec, narození Uwe, května 2014, pohatelky Silke Brnvel z Německa a majitelé Geštíč Prehe, dvouletý spolupracovník českého chovu. Otec Kvantenštrum, který líně Klatro B, zlatý Fiderta, Fidermark, zpáví Havaj, nebo hejstě z Járec, Ovenštajn. Rakenský řevec, dvouletě vyučívaný, Kvando Uniko předvedl mimořádné pohybové schopnosti, kdy za klus získal dokonce známky 9,5, za předpoklady k výkonu rovněž 9,5, vnitřní vlastnosti 9,2 a připravenost dokonce 9,8. Jeho celková známka je 9. Gratulujeme. Vítěz je představitel skokové sekce, ovšem s mimořádnými pohybovými vlastnostmi, tedy i rezultními předpoklady. Letáko Z! Letáko Z je synem Melchiorova Levista Z, linie Lagraf 1, klasická holštinská legenda z plnokrevné linie Lady Killer. Matka Karakonda SCZ po Kartákoze Capito a Konfernes Z jako máma po Kompen. Vynikající skoka, vynikající interiér, velmi dobrý pohyb a velmi dobré předvedení. Až vítězství s celkovým hodnocením 9 bodů testu. Známky za připravenost 9,8, za parkour 9,5, za techniku skoku 9, skokové nohy 9,5, charakter